co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. Jo? Takže teď jim muselo být vejce, aby se mohla poslepit se na rovnou. Ten svět je až vždy složitý na to, vejce je hmoty, aby prokázali jenom vývojem hmoty. A my tady chceme to, a my se tady dohadujeme. Já musím to souvisí dohromady. Myšlenka, to už je tady spolu. Ono, my jsme se dostali do takových situací, kdy někdy... Dobrý den.
Ahoj Praho! Zdravíme na České náměstí za myšlenkový projekt Skutečná demokracie, která si dala za úkol to, že vás budeme oslovovat myšlenkami, že to v této zemi jde bez politických stran a že nepřijmeme politiky, které napomáhají rozkrádat tuto zemi. Vzhledem k tomu, že média zde patří mafiánům a nemáme možnost mluvit ve veřejnoprávních prostředcích, jako je Český rozhlas, televize, média, jako i noviny, tak jsme přistoupili, my občané, sdružení ve skutečné demokracii, podporu. Skutečná demokracie a jejich členové se postavili na odpor tomuto zřízení a náš odpor a naše místo našeho veřejného odporu se stalo Václavské náměstí a všechny veřejné prostranství a všechny chodníky v České republice, všechny ulice v České republice, kde budeme lidem říkat o tom, že se 17., 18. a 19. listopadu začne naplňovat sametová revoluce, která zde začala v roce 89 a každý občan této země ví, že to byl podvod, že se politické strany pouze převtělili, přebarvili a založili si ty svoje politické strany a díky těmto politickým stranám tady rozkrádají již 23 let celou republiku. Nejsme politická strana a nejsme politici. Nikdy nebudeme kandidovat, protože ve skutečné demokracii si vy, voliči, zvolíte člověka, kterého máte ve svém srdci. A ne toho, který ho vám někdo navaluje na billboard a tak dále. Budete si volit lidi, který znáte. To znamená, každý občan si zvolí svého souseda, kterého považuje za morální hodnotu, který představuje jeho morální hodnoty a který se podle toho chová a žije. Jen tak docílíme toho, že se do politiky povře od toho, jak se tady mluví, že když budou nové volby, že se jistě změní, protože tam nalezou ty samý zlodějové a ještě větší, protože jsou chudí a potřebujou si nakrát, aby se stali nezávislými po vzoru těch politiků, který tam dneska sedí. Takže my říkáme, že takhle to nejde, takhle už to dál nepůjde. Vy si tady budete moct lidi vybrat svého kandidáta, který ho nosíte v srdci. Ne toho, který ho vám dneska média nabízejí. Představte si, že tady máte už kandidáty na prezidenta, přitom ještě nebyl schválen zákon. Ten byl schválen tento týden. A už dva měsíce se v televizi mluví o tom, že to je Zeman, že to je Fischer a že jsou to další figurky politických stran. My nemáme žádného kandidáta na prezidenta, protože prezidenta si nosím tady ve svém srdci. A není to ani Zeman, není to ani ten, který tam si 22 let napomáhal. Takže žádný z těchto lidí, i kdyby vytáhli dalšího slušného ODSáka, který utekl a postavil si a věnoval se tomu biznisu, takže nepodporujeme žádné dlouhé a tak dále, nepodporujeme nikoho, kdo má jakoukoliv spojitost s politickými stranami. Chápeme, že tyto myšlenky se nikam nesmějí dostat, tyto myšlenky nesmějí zaznít. A tak jako skutečná demokracie přicházíme k vám, přicházíme mezi lidi a tyhle ty myšlenky vám budeme dávat písmen na veřejných prostranstvích, stejně tak, jako je zde Václavské náměstí. Minulý čtvrtek, nebo respektive čtvrtek, který uplynul, se zde na tomto náměstí napsali nápisy, které sloužily jako upoutávka toho, že se 17., 18. a 19. listopadu již nenecháme zastrašit a poslat domů, jako tomu bylo v loni, kdy si tady to náměstí pronajmul Praal, který vlastně jenom vyzval lidi, aby přišli a pak, aby se pokojně rozešli. 17., 18. a 19. listopadu roku 2012, co zde mají zase zamluvené lidi a skupiny a iniciativy, které se pohybují kolem Proaltu a jsou napojené na politické strany ČSSD a komunistickou stranu Čech a Moravy. My nejsme žádnou politickou stranou a zamluvili jsme si Václavské náměstí
v nejvyšším bodě, a to je u budovy Národního muzea, která nese číslo 68. Právě přicházejí policisté a budou mě určitě chtít legitimovat za to, že tady veřejně mluvím. Takže, jestli se tady nesmí veřejně mluvit a páchám nějaký přestupek, pak mají policisté právo mě kontrolovat. Pak, když zde mluvím a platí zde právo, které může, to znamená, že můžu svobodně zde mluvit, tak neexistuje důvod, aby mě policisté legitimovali. Takže já jsem člověk, který zde svobodně mluví, a teď bych se chtěl zeptat, proč mě chcete kontrolovat. Na základě čeho? Takže na základě zákona o policii tady něco porušuju. Máte důvod mě legitimovat. Jaký? Mluvte veřejně. Na základě čeho, pane? Páchám-li přestupek? Jsem hledaná osoba? Já to nechci vidět, čemu jsem tam. Dobře, vylepší, pokračuji. My jsme totiž na tohleto připravení, tak jsme 2, 3, 4, 5 a ono nás tady bude čím dál víc, takže pokračujeme dál. Tak, Zdenka Polar, to tady nikdo nezná v Praze, ani jeden policajt, protože to je osoba v místě neznámá. Takže musíte ho prověřit, proklepnout, zdržet. Dostali povel od vedení městské policie, teďka pozavíraný, takže odjíždí ho vedení. Vážení, mimo to celý vedení policie tady může dělat, co dělat tady. Nemůže dělat to, že bude chytat Janoušky, Drose, Palase, Kalousti a další, protože na to má kompetence. Takže jediný, co můžou udělat, je to, co dělají teďka. A to nám občanům, kterým tady rozkrádá politický systém celou zemi, nestačí. Takže možná jsme jedni z mála, kteří zvednou hlavu a jdou za váma a jdou vám říct, že se nenecháme okrádat a nenecháme zadlužovat naši zemi. A věříme, že nás 17.11. tady v Praze bude tolik, že se ten politický systém začne bát. Protože oni si myslí a vědí, že občané v této zemi se chovají jako ovce. Hloupé ovce, které budou přihlížet čemukoliv, co oni udělají. A je jedno, jaká zlodějina vyjde na povrch světa, protože oni už mají prověřeno, že ani při miliardových ztrátách a zlodějinách lidé do ulic nevyjdou. Protože lidi ztratili hodnoty života. Lidé už nevědí, co vlastně je správné a co není správné. Takže je potřeba, aby si každý z nás uvědomil, že každý občan v této zemi je kapkou, která přispívá anebo bude bojovat proti tomu systému, který tady je. Víme, jak změnit celou situaci v téhle zemi i na celé planetě. A ty myšlenky jsou velice jednoduché. Je to změna volebních zákonů. Je to změna volebního zákona tak, aby politické strany jako organizované spolky lhářů a podvodníků, kteří pracují pro finanční a ekonomické mafie, přestali dělat to, co dělají. Takže ty myšlenky, které vám dáváme, jsou dneska zakázané a my tady popíšeme celý Václavský náměstí, ať se soudruzi kapitalisti klidně zbláznili. Ať média dál lžou o tom. A jsem to já, vážení, který tady psal minulý čtvrtek, když v našich zaprodaných médiích psali, že neznámý pachatel potom už známý, ale nenapíšou, co za myšlenky chceme dávat lidem. Utajují myšlenky, protože se bojí, že jakmile obce zjistí, že ty věci, které jsou připraveny, ať už to je ekonomický systémy, ať už to jsou daňový systémy, ať už to je systém politiky, řízení a správy země, že všechno je připraveno a pouze je to dnes v rukou nadnárodní korporace z politické strany, takže oni vědí, že jakmile to zjistí lidi, a stačí 1% do toho národa,
tak jim tady zablokujeme celou Prahu. A toho oni se bojí, aby se nezačali probouzet další a další občany. Takže policie nás musí zkontrolovat a to je všechno, co s náma udělají. Nebojíme se toho, že nám budou rozdávat pokuty za to, že podpíšeme vápné Václavské náměstí. Protože to je veřejný prostor a dokud ty myšlenky nebudou projednávány v médiích, tak budeme nadále psát na náměstí po celé zemi. A na všechny místa budeme psát před školy, před nádraží, všude, kde lidi jdou s tou sklopenou hlavou a přemýšlej nad tím, že díky tomu, že ztratili zaměstnání, nad nima visí meč exekuce, jenom proto, že ti nahoře kradou a nedělají zákony a svoji práci tak, jak by měli. Takže potřebujeme, aby se občané této zemi probudili, aby si uvědomili, že musí zaujmout postoj, protože mnoho z nás ví, že 89. byl podvod velice dobře řízený rudou buržoazií, která potřebovala převzít moc nejen nad lidmi, tak jak ho měla socialismu, ale potřebovala převzít moc nad kapitálem, což jí socialismus neumožňoval. Takže soudruzi kapitalisti z rudé buržoazie, vedoucí všeho toho, co se tady stalo, Václav Klaus, který sice nebyl komunista, ale já myslím, že byl jedním z největších komunistů v této zemi. Takže já předávám Zdenkovi zpátky mikrofon a počkáme tady ještě na kolegy kamarády a pustíme se do psaní myšlenek na Václavském náměstí. Aby lidi v naší zemi věděli, že tady nemáme hlavy svěšený a že nebudeme dělat jenom jako mnozí. Takže předávám. Takže jsem byl poučen o tom, že nesmím vstupovat do vozovky, protože bych mohl páchat asi dopravní přestupek a ohrožovat se na životě. Jsem tady s plným vědomím, co dělám. A jsem rád, že vlastně se připojují lidi, kteří si tyto myšlenky, které zde šíříme, berou za svý a o kterých přemýšlí. Protože když si zmapujete poslední dva roky těch událostí tady v Praze, tak zjistíte, že vlastně nemůžete věřit odborovým předákům, protože dostanou ty slíbený posty. Já osobně jsem věřil panu Duškovi, je to předseda odborových strojvedoucích na železnici, je to ten člověk, který se na ministerstvu dopravy nevohybá pro tušku, protože připomínkoval určité procento populace lidí, které ovládlo dráhy a tak dále. Dále se prezentoval takovou dobrou věcí a to, že před těma velkýma manifestacema vlastně se opíral do pana Zavadila jako odborového předáka, který je koupený a tak dále. A my jsme teď zjistili, že tento člověk už má vlastně zajištěné místo na kandidáce strany Zemanovci, to znamená mladých Zemanovců, a už to je vlastně za ně. Takže takhle to vždycky funguje, jakmile se objeví člověk, který na někoho poukáže, okamžitě je koupený. Na nás to neplatí, protože my jsme pro něj moc draví. Na nás nemají prachy. Tolik peněz nemají, protože aby byli schopni vyplácet každému člověku v této zemi 5,5 tisíce na to, aby ten člověk měl svoje vlastní energie a aby mohl přežívat v této zemi, to oni nechtějí dát, takže tohle to oni, takovýhle obnosy oni v životě neuvolí. Tyhle ty obnosy si budeme muset zajistit sami a to tím, že se staneme spolupodílníky a spolu budeme vytvářet ty hodnoty a budeme se podílet na zisku. To znamená systém pana Baťky a systém lidí, který je to systém podnikání družstevního, kde vlastně každý bude spolupodílníkem v té firmě, kde pracuje a tak dále. A potom na to oni nejsou připraveni, takže tady zjišťujete, že se tady objevuje levá politická strana pana Babiše a on jí sponzoruje z těch peněz, z té řepky olejky, to znamená, on zruší půlku republiky tím, že zasází na pole řepku olejku, která je jedovatá,
která znehodnotí půdu a tam dále hlavní, že tam může 5 let pěstovat řepku a pak ty dieselový auta tady na ní jezdí a on má každého z každého litru má 2 koruny. Takže to jsou peníze, které se objevují v politických stranách, jako je ANO 2011, což je firma pana Babiše, stejně takovým způsobem byly postaveny VVčka a tak dále. A my na tohle to všechno poukazujeme a říkáme, že vás chtějí znechutit. Vás tady lidi chtějí v této zemi znechutit. Představte si, že tady bylo 100 000 lidí a na povel pana Zavadila se ty lidi sebrali, otočili a odešli domů. Co jste si z toho vzali vy doma, který jste to viděli v televizi? Který jste byli plní ve vrhlání toho, že se to začne měnit. Václavský náměstí je de facto plný a nic se nestalo. Je to přesně proto, že oni pečou tu polivčičku a vaří si ji dohromady. Oni se těch polit nezbaví. Předsedový jako posilé a odborový předáci mají platy kolem 60 000 měsíčně. Pánové, oni nemají starosti o život, jako my tady většina z nás. Oni nespějí ve výčivkách, které se řeknou zavadní neprvní a na kterou vám rozdíle a popřípadě na kterou se budete zadlužit. Takže důležitý je, že ty myšlenky, které my tady napíšeme na zem, si vypečtete a vypečtete si je sebou. Doma si o nich můžete přemýšlet. Doma se budete zabývat tím, jestli se tady 17. listopadu roku 89 opravdu stala sametová revoluce, anebo jestli to byl podvod, který byl spáchaný na lidech tohoto národa. Zjistíte, že si tady komunistická strana přefiltrovala lidi a převlíkla je přes občanský fórum a udělali z toho všechny možné politické strany, které to tady 23 let napomáhají rozkrádat. Je zajímavý, že Poláš jako po člověku se exekutor sveze kvůli 2 000 korunů a vyštěhá se vám to na 25 na 30 tisíc. To je odměna právníkovi, on je strašně chytrý ten právník, protože on dostane tu zakázku vymáhat od vás, od dlužníků, protože vy jste sprostý dlužníci. Vy jste sprostý dlužníci, vy jste jenom přišli v 50 letech do práci a máte už 5 let hypotéku na barák, a teď vám ho seberou, protože jste sprostý dlužník. Jste člověk, který se neumí najít práci, protože je vám 50. Takže se seberete a půjdete plnost, protože ten exekutor vám ten barák sebere. Ne, aby ho vykoupil za to cenu, na kterou vám půjčili. To znamená, že oni vám seberou všechno a vůbec je nezajímá to. Nejste pro ně vůbec nic, nejste pro ně člověk. Člověk je tady pěstovaný dneska, aby se v něm probouzeli zvířecí půdy, aby ten silnější přepral toho slabšího, aby ten silnější sežral toho menšího. Tady už se vás nikdo nezastane. Tady půjdete, upadnete na chodníku, začnete se mlátit epileptickým záchvatem a lidi ještě do vás kopnou a řeknou, to je ožrava, podívej se na něj, vypadá jako. A přitom je to člověk, který bydlí pod mostem a nemá zdravotní péči, protože má epileptický záchvaty a nemá zdravotní pojištění, tak mu nikdo nedá ani léky. A to se tady děje. K tomuhle tomu jsou tady všichni ty lidi lhostejní. Jsou tady lhostejní k tomu, že člověk v 50 letech přijde do práci a bodlí se jenom proto a říká si, je, ten je blbej. A neví, že jeho to čeká za 3, za 4 roky, že přijde do práci a jako 50 letej si nenajdete místo na žádný stavbě, protože tam dneska pracují Ukrajinci. Nenajdete si v 50 letech žádný místo, třeba v autobusové dopravě, protože tam jsou mladí a ve finále cizinci ze Slovenska. Takže najednou zjistíte, že tady nemáte uplatnění a že vám život končí v letech 50. Je to v těch letech, kdy vám začnou vypadávat zuby, kdy se začnete stydět za to, že se nemůžete usmát, protože zub vás stojí víc než vaše výplata za měsíc. Takže to jsou věci, které se tady za 23 let změnily. Tyhle ty věci my tady budeme psát na chodník a budeme vám tady tyto ty myšlenky nechávat. Jedna z našich klíčových myšlenek je změna volebního zákona. A ten zákon nebude postavený na soutěživosti programu politických stran, ale na volbě morálních lidí, kteří bydlí ve vašem místě,
To znamená, budete si vybírat souseda. Budete znát svého souseda. Budete se s ním setkávat. A je pak, až zjistíte, že je pro vás morálně hodnotný člověk, tak mu dáte ten svůj hlas. Zvolíte si ho. Ne, že bude někdo kandidovat a objíždět republiku a bude vám říkat, já jsem ten nejlepší kandidát pod sluncem. Já vám slíbím z mojí zvěle. Tak takový kandidát, ten ví, proč tam jde, protože si dokáže spočítat, co mu to přinese, že bude brát ty platy a tak dále. Ještě jsem neslyšel politika, který vyšel do politiky s tím, že odmítá plat a že ho vezme, až mu ho lidi odsouhlasí. Do dneška si tady politici usudují právo si přidávat platy tak, aby se jim dobře žilo, aby byly v úvozovkách nezávislí. Já bych přál každému politikovi v této zemi, aby měl jednou strach, že nemá peníze na zaplacení složenky. Že ty jeho děti nebudou studovat na Harvardu, protože nebude mít na to, aby mu tu školu zaplatil. Já bych přál těm politikům, aby měli takové myšlení a takové sny, jako máme my v noci, aby se ty politici probouzeli ve 3 hodiny ráno s tím, že nemá na zaplacení, s tím, že po něm jde majitel firmy nebo šéf soukromé firmě a že je předvyhazovat. Jenom proto, že ten člověk si koupí novou jachtu nebo novýho Mercedesa a potřebuje ušetřit jeden roční plat, aby se mu zaplatil leasing. On si radši zaplatí leasing na tu káru, než aby zaplatil člověkovi mzdu. Takže tohle to jsou věci, které bych přál politiku, aby si každý politik měsíc, dva vyslouchal tak, jak žijeme my obyčejní lidi, aby měl strach z toho, jestli se zítra ráno probudí a ten zub ho přestane bolet, protože už do sebe napumpoval celý plato ibuprofenu a nemá na to, aby došel k zubaři. Za chvilku budeme chodit ke kovářovi, aby nám vytrhával zuby, protože nemáte ani na to, aby vám někdo tu bolest zpříjemnil tím, že vám píkne injekci a ten zub vám ošetří. Hipokratová přísaha už tady neexistuje. Dneska existuje pouze to, jestli máte zaplacený příspěvek. 30 korun. To je Hipokratová přísaha. Dneska přijdete do ordinace, doktora a místo bezplatné lékařské péče, která vám je zaručena ústavou, tak vás čeká otázka, jestli máte zaplacený 30-korunový manipulační poplatek. Regulační poplatek. Protože tím, že zaplatíte těch 30 korun toho regulačního poplatku, tak vám dostanete postavu 3 stupně. To znamená, když tam přijdete s 39 stupňovou horečkou a v momentě zaplacení o 30 korunového regulačního poplatku se vám tamto teplota srazí na stupeň 36, takže jste vlastně zdravý a toho doktora nepotřebujete. Protože proto vznikly ty regulační poplatky, víte? Protože rozdíšili tady kampaň o tom, že lidi simulují, že se lidi házejí marok pro to, aby jeli na dovolenou a tak dále. Načapali pár jedinců, kteří toto dělali a ušili zákony na celý národ. A finále je, že z těch 30 korun je oni ze 70% dokážou rozkrát. Takže oni nezůstávají ty peníze v těch ordinacích, kde to zaplatíte. Oni je musí finančně převextrovat jinak. Oni ty peníze musí vlastně zase poukázat těm nahoru a oni je rozkrádají. Takže to jsou věci, které se tady dějou. To jsou věci, které by se tady nesměly a už by se tady neměly opakovat. Takže jestli si tady zítra přečtete, že existuje 17., 18. a 19. listopadu 2012 a že nesmíte nalítnout firmám, které tady vznikají, jako jsou Proal, Stop vládě, Iniciativa za demisi vlády a tak dále, kteří ve finále vlastně pracují pro politické strany, i když jim vlastně jakoby nadávají. Ale co si budeme povídat, tohle to jsme zažili už v roce 89 s Chartou. Protože Charta 77, já říkám, že pro mě neexistovala Charta 77. Pro mě existovala Charta 7,7. Protože v té chartě bylo 7,7 slušných lidí. Ty ostatní byli estebáci a pracovali ve prospěch toho politického režimu, který tady byl v roce 89. To znamená, dneska si tyhle ty politické strany postavily tyhle ty iniciativy, které pracují na oko proti systému, ale slyšíte je v médiích. Alternativa znova představovaná paní Ivanou Šlumíkovou,
se prezentuje v médiích jako blázen. To znamená, jsou tady už lidi, kteří jsou připraveni na to, že převezmou moc v této zemi. Čeká se na církevní restituce. V momentě, kdy se odsouhlasí zákonem a projdou zákonem církevní restituce, je tato vláda připravena položit a předat moc těmhle těm iniciativám, které tady provokují lidi manifestacema nebo demonstracema, které tady byly za podpory odporu stop vládě. A není sporné, že se přitom vůbec nic nestalo. Zkrátka na lusknutí prstu, kdy pan Zavadil řekl na stranu, se ty lidi rozešli, protože dostali zaplacenou cestu do Prahy a měli se tady takový výlet. My nikomu nezaplatíme žádnou cestu do Prahy. To musíte cítit v srdci, že se musíte 17., 18. a 19. listopadu vy sami dostavit na Václavské náměstí před budovu Národního muzea, protože tady to mají zamluvený ti sami, kteří na lusknutí trstu poslali lidi domů a zaplatili jim autobusy, aby se přijeli do Prahy a udělali tady humbuk jenom proto, aby si pan Zavadil pak mohl jít sednout na pivko s Kalouskem a tam se poplácat po ramenách, jak to dobře ukočírovali a jak to všechno dobře dopadlo. A že si teď můžou říct o víc peněz a o lepší trafiku. A to se děje. Všichni odboroví předáci dostávají trafiky. Pan Tatíček Faber, 500 000 v poslaneckým, v europoslaneckým senátu, nebo v tom europoslanec, jezdí europoslanec. Takže to jsou takový ty trafiky, začíná to tou menší trafikou, to znamená senátu a tak dále, a končíte těma většíma trafikama, které jsou ty posty v těch europoslaneckých křeslech. To znamená, to jsou věci, o kterých vám tady mluvíme, to jsou myšlenky, které vám tady předáváme, a protože já jsem se dopustil už jednoho přestupku tím, že jsem před půlou úřadu vlády na tu cizlovou zeď napsal slovo osvobození, protože my osvobozujeme myšlenky a stáváme se lidmi, kteří budou ty myšlenky šířit dál, tak jsem si tam dovolil napsat dvoumetrově písmem osvobození a mám podmínečné zastavení, protože to nebylo to považováno jako trestný čin. Takže já děkuju. Já děkuju všem lidem, kteří se tady sešli a dobrovolně se chopí štětky s vápnem a napíšou, co mají na srdci. To znamená, co se jim v této zemi nelíbí, co chtějí zde nechat za myšlenku, jak a proč jsem tady a co je oslovuje. Jsem rád, že nejsem sám a že vy víte, že vápno není žádný znečištění. Vápno je dezinfekce, která dezinfikuje. A jednou, jestli nás město, malé město Praha, bude finančně perzekuovat za to, že dezinfikujeme Václavské náměstí u místa posvátného svatého Václava, tak my jim naúčtujeme dezinfekci tohoto prostoru, protože tady na té zemi jsou bakterie a my je se přišli dezinfikovat. Takže Miloši, povídej. Já nemám co dělat, já chci říct, že my chceme vydezinfikovat nejen tyhle bakterie, ale i ty bakterie, které se nám promenádujou v řízení a správě země, a tím myslím nejen poslaneckou sněmovnu, senát, ale i všechny zastupitelstva v této zemi, které jsou napojeny na tu finanční a ekonomickou mafii a jsou velice dobře propojeny přes sekretariáty politických stran. Takže my víme, jak fungují, víme, jak se teda změnit to, co tady je, takže nečekáme na žádné spasení, nečekáme na nikoho, kdo přijde, ale začínáme sami u sebe. Nejdříve se musíme naučit myslet, musíme se naučit myslet jinak, než nás učí oni ve školách, v televizi. Protože pokud člověk zjistí, jaká je pravda, tak prohlédne informace, které k němu přicházejí. A my tady ty myšlenky, nejen tady, ale po celé zemi budeme psát, dokud média budou lhát,
a budou podvádět občany této země a budou je udržovat. Budou je udržovat systému myšlení, který likviduje celou společnost. Takže já vám tam teďka pustím nějakou hudbu, pak to vypnem a vyjde se mnou vypsát po celý Praze, protože tahle země si to zaslouží. Thank you.
Takže je to krásný. Dneska se nám to tady dezinfikuje tím dáprem. Kdyby jsme vyzvali policii, která tady různě dochází v cizinu, pojďte si vzít výdělek, že je to opravdu vápno, že nedochází žádný znečištění tohoto prostředství. Naopak je tady dezinfikce, to znamená dezinfikujeme tento prostor vápnem. Takže lidi, kteří jste tady a máte něco na srdci, pojďte si v klidu vzít ten štětec, tu štětku a pojďte si to tady napsat, protože i vaše myšlenky jsou k tomu, aby se sdílely. To znamená, myšlenky nejde vlastní. Máte-li nějakou dobrou myšlenku, přijďte s ní sem, dejte jí sem na chodník, a ona ta myšlenka bude proudit mezi lidma, bude zasilovat i další lidi, kteří tady náhodou jdou kolem. A protože slovy kriminalisty pana Václavka, kdy řekl, že náhoda je Bůh. Náhoda je Bůh. A važte si toho, když vám jako kriminalistovi ten Bůh dá tu náhodu a vy na základě té náhody vyřešíte vraždu a trestný čin. To znamená, když už pan Rada Václavka věděl, že náhoda je Bůh, tak věřte tomu, že vy všichni, kteří tady jste, tady nejste náhodou. Jste tady proto, že to něco do vás chtěli, abyste se sem přišli podívat, že to něco vás tady donutilo se zastavit, přečíst si, co se tady na tom zemi píše, a to něco považujete za náhodu. Já jsem jednou šel takhle náhodou kolem a slyšel jsem tam ty kluky z Tisíctečí demokracie, jak tam mluvili a tak dále. A pak jsem náhodou tak zůstal stát a náhodou jsem si přečet, že oni vědí, co chtějí, že nechtějí politické strany ve volbách, že nechtějí rušit, ale schválně mají napsáno, že zrušíme politické strany a tím jsme vyvolali tu myšlenku o tom, že se lidi o tom začali přemýšlet. Ježíši Maria, skutečná demokracie a oni chtějí rušit politické strany, to je prostě nedemokratický. My je nechceme rušit. My je nechceme rušit, ať se ty kluci združujou, opravdu ať se združujou. Nám nevadí, ale změnou volebního zákona, která se změní tak, že to nebude, že nebudete si vybírat mezi programy politických stran, ale budete si vybírat ty lidi moudrý, tak na základě toho ty politické strany vlastně budou vystrčení z toho řízení této země a už nebudou moci tím svým nahoře dávat ty úplatky, protože nejenom paní Parkanová, do které se mluvilo v parlamentu, že je to bílej kůň. Tam jsou bílejma kůňma všichni, co tam sedějí. To není paní Parkanová, která dělala to, co jí ten pan Vondra a ten Kalousek, co jí řekli, co ona udělala a tak dále. Oni jí k tomu chtěli, protože oni jsou bílí koně zase těch vejš, a že celá poslanecká sněmovna, celý senát, všichni ty politici a všichni ty rodiny, když se podíváte, já bych to doporučoval všem,
všem, kdo se tady náhodou teďko zastavili, podívejte se do životopisů všech politiků, kteří v tom senátu seděli díle 10-20 let a zjistíte, že tam už seděli jejich rodiče, že už tam seděli jejich babičky, že různě v těch městech, kde ty jejich rodiče bydlejí, tak tam drželi veškerou moc před rokem 89, před rokem 68, za první republiky a tak dále, že tyhle ty rody nás tady okrádají už po generace, už děti dětí, rodiče rodičů, už seděli v řízení této země. Podívejte se, kdo byl otec a maminka, manželky, pana Krause, já nebudu říkat prezident, protože bych urážel slovo prezident, protože člověk, který krade na veřejnosti propisku. Já se mi nedívím vlastně, protože víte, byla taková propiska do toho svárovského, který je dělá, a podle té akce to není obyčejná propiska, kterou si koupíte za 3 koruny nebo za 10 korun tamhle v papírnictví, pak svárovský se těmito propiskami proslavil, tak tahle ta propiska počítejte na zhruba nějakých 100 tisíc. No. Když se držím při zemi, už je to Petr Smolová, a když je to jeho důležitý, tak se ta propiska může vyšplhat na cenu třeba 500 000. To není žádný problém, tam sadíte jeden kamínek a už je to propiska za 500 000. Takže, že krade takovýhle peníze, že krade tyhle ty propisky a má z nich sbírku, no tak dobře. Ne. Pro mě to ale není prezident. Pro mě skončil, když jsem se o něm začal víc zajímat a zjistil jsem, jak šel on při té revoluci náhodou kolem a jak byl náhodou připravený v Americe na to, jak tady zavede ten kolotoč té privatizace a tak dále. Takže já nevěřím na náhodu a protože jsem na ně přestal věřit, tak nevěřím panu Klausovi, že je to slušný a čestný člověk. A když takovýhle člověk dneska sedí jako vrcholný představitel státu, tak vlastně vrhá špatný světlo na každého občana této země. A je mojí, když to řeknu, beraní povahou to říkat na země, protože asi lidi uvědomění, že Václav Klaus stojí za kopánovou privatizací, což byl další největší podvod v této zemi. Že lehký topný olej, umírali lidi, protože ty prameny vezly se jeli až nahoru. To znamená, kdyby ten dotyčnej nevyletěl do těch věcí, tak by mohli u toho, komu ty desátky nosil a čtyři dní to byl. Takže já nevěřím těm těm lidem, protože nevěřím na náhodu. Všechno, co se tady děje, to velmi slečno, jděte tady ne náhodou, ale vy jste tady měla jít. Podívejte se na ten plakát, kde tam na zemi leží vedle vás a přeju vám hezký den. Miloši, dáš tam nějakou muziku? A máme tam nějakou naši revoluční a ne, já vám tam dám jednu moderní. Abyste si uvědomili, co se děje v této zemi a na tady planetě. Je taková dost moderní, ale myslím si, že... A nebo ne, já vám tam dám.
požádala, aby jsme stěšili represou stavu, to, že tady mají kolikrát sraz alternativy, který nevadí politickému systému a může jim to řvát jako na lesy, to nikomu nevadí. A já říkám jednu věc, na tomhle náměstí už po většině nejsou legální obchody, ale jenom pračky peněz, právníci a exekutoři. Takže, vážení, poslouchejte, co se děje ve vaší zemi, protože spousta z vás jsou občané jenom proto, abyste si mohli koupit nové kůra. Takže pro takový lidi my to neděláme. Penězům se nechali koupit, že neudělali nic, ale je to krásný, jak se tady vidí. Každý, kdo je tady volná štětka, každý si tady může napsat, co uzná a co nese na srdci. Vláda je koupená, ano, takže je tam spousta těch bolů, to je pravda, protože oni si myslí, že vlastně ty peníze pro ně znamenají všechno, ale pro nás je cennější život. Prosím.
No to, to jsou ty odměny za to, že sedí v těch dozorčích radách a tam můžou ty peníze vlastně vyventilovat do toho zahraničí. Takže tam oni vedou ty desátky, no. Občas se něco provalí, že ty Švýcaři občas něco pustějí, takže se dozvíte o tom, že za něčem stál Gross a za něčem zase stojí někdo jiný a že vlastně se tam perou ty peníze. Ono totiž, on si to málo připustí, ale ono Švýcarsko je vlastně největší pračka na světě peněz, jo. Tam vlastně najdete peníze od Hitlera, tam najdete peníze od drogovýho dílera, tam najdete peníze od politika. Takže vlastně oni si ty Švýcaři udělali tu demokracii, kterou tam mají vlastně postavenou jakoby slušně za peníze, které jsou z mafiánských válek, z drog a ze všeho. A proto si můžou jakoby říkat, že žijou v demokratickém světě, protože jejich růst HDP je přímo uměrný vlastně růstu úroků v bankách všech okolních států, takže jako každá ta banka vlastně... Tim, has she now got skilled in the way you can talk?
denke, nur die Bande, der der Minde. Hallo, ich. Thank you.